Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na této dnešní vernisáži a chtěl bych poděkovat všem, kteří se na této výstavě podíleli. Mně je velkou ctí a vás tady v téhle hojné míře přivítat. Děkuji, že jste přišli, že jste si na nás našli čas pro tuhle speciální a jedinečnou příležitost. Bavte se, užívejte dnešního večera a buďte našimi hosty. Jeho díla se nezapřou původní povolání architekta, což je přínosem pro preciznost jejich vzhledu. Navazuje na geometrickou abstrakci a konkretismus. Od první ideje následuje řada variací, kde pomocí počítače se hledá nejideálnější stvárnění. Nejde jen o prvoplánový pohled na dílo přílévnou vidění, ale i působení z různých stran. Každičký milimetr je promyšlen a nasazený na páteři pečlivě zvolené perspektivy. Pak následuje přesné zpracování jednotlivých částí, jejich vzdáleností od sebe a také barevnost. Pak vzniká podklad pro přesné počítačem řízené řezání laserem. Ale to se pořád soustředíme jenom na jeho technické věci, jeho tvorby, ale musíme se taky podívat. Chtěl bych vám poděkovat všem, kteří jste přišli dneska. Chtěl bych poděkovat zástupkyni banky Česká spořitelna. Chtěl bych poděkovat Antonínu Krejčířovi, který byl prvním impulzem pro to, aby tato výstava se konala. Chtěl bych poděkovat skupině Folk Team, která nám tady zahrála. Chtěl bych poděkovat své dceři Andreji, která měla na starosti grafickou část. A chtěl bych poděkovat vám všem ještě jednou, pozvat vás tady k tomu cateringu. Děkuju.